Potkávám mnoho žen, které žijí sami, ať už proto, že si to tak vybrali, nebo proto, že se to tak stalo. A někde ve skrytu duše přesto touží sdílet svůj život s někým druhým. V tomto programu, jak se otevřít do vztahu, vám poradím nejen, jak přitáhnout do svého života někoho, ale jak přitáhnout někoho, s kým se budete cítit opravdu dobře, kdo vás bude doplňovat a se kterým společný život bude radost. Ukážu vám, jak překlenout obavy ze vstupu do nového vztahu, protože s tím často přichází i nejistota a určitý strach, že přijdeme o ten život, který máme doteď. Projdeme společně transformační cestu, kdy se bude měnit nejenom vaše vztahová situace, ale kdy se bude měnit i vaše vnitřní nastavení, tak abyste žili život, ve kterém se cítíte naplno a radostně. Dotkneme se témat, jako je skutečné přijetí sebe sama, svého těla, své duše, respekt k sobě sama. A vy prožijete, co to je, když plně stojím sama za sebou a vycházím ze svého středu. Provedu vás tím, abyste si byli mnohem jistější a jasnější v tom, jaké partnerství si do svého života přejete a jak se v něm chcete cítit. Poradím vám také, jak nastavit prostředí a okolnosti svého života, tak abyste byli více otevřené do nového vztahu. Budeme se věnovat i tomu, že někdy nám ve vstupu do zdravého vztahu brání naše vnitřní zranění a ukážu vám cesty, jak v sobě zahojit to, co je potřeba vyléčit. Čeká nás společně transformační cesta, ve které můžete naplno rozkvést a rozzářit mnohem více oblastí vašeho života, než je vztah.